S dlouhodobou personální krizí se potýká nemocnice v Čáslavi. Část lékařů tam podala výpověď kvůli sporům s managementem a zřizovatelem, kterým je město. Výpovědi nestáhli ani když lidi z vedení nemocnice s funkcí odstoupili, a tak už začalo docházet na zavírání některých oddělení. Čáslavská radnice se situaci v nemocnici snaží řešit angažováním soukromé společnosti. Chirurgie, ARO a interna, to jsou oddělení městské nemocnice v Čáslavi, která personální krize zasáhla nejvíce. Nejhůře je na tom interna, která už zastavila příjem pacientů na svou lůžkovou část. Z 11 lékařů jich tu 8 podalo výpověď. Je to krize personální, nikoliv ekonomická. Budeme mít pouze 4 lékaře a s tímto počtem nejsme schopni postavit službu. Situací v nemocnici se zabývalo také mimořádné jednání zastupitelstva. Na něm vedení města představilo řešení. Pomoci má soukromá společnost. Základním cílem je personálně stabilizovat nemocnici. Pokud jde o finanční částku, za činnost minimálně 5 členů toho týmu zaplatíme do konce roku 900 tisíc. Nápad vedení města přerostl ve spor v zastupitelstvu. Jeden z jeho členů na protest ze své funkce odstoupil. Ta smlouva není dobrá. Výplata je paušálem, ta faktura, aniž by na konci byla prostě nějaká zodpovědnost, nějaký výsledek. 36 lůžek čáslavské interny se vyprázdní k 1. září. O ambulantní pacienty se ve všední dny postará příjmová ambulance. V ostatních časech pomůže například nemocnice ve 20 kilometrů vzdáleném Kolíně. Co se týče dalších navyšování kapacit, to je velmi obtížné, protože ze dne na den navýšit počty kapacit lůžkového fondu prakticky nelze. Personál je přetížen velmi výrazně. Situace na čáslavské interně se dotýká také provozu záchranné služby. Středočeský kraj je připraven posílit své výjezdové stanoviště tak, aby zachoval dojezdové časy sanitek. Jana Vrátil, Česká televize Čáslav.